Tipujem, že vy už ste vyskočili, čo? Haló? Haló? Ano, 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 vyskočili už. Poďte ku mne, ja nemám predite. Čapek má 20 HP. A se nemal naboje. Aha, Rudix dostal na frak. To som dostal, som nemal naboje už. To by strieľal. Ty kokse, ja som pekne ďaleko. On tam je jeden, neviem aký má skin, ale je dosť krek ako. Mám tvoju kartu, dočka, ale najbližší reboot mám kde? No nemám tu teda. Tu, v tom meste. Idem, idem, idem. Ok. Páneš pri mňa potom, bacha, sú to oni týpci. A roboti. Ja sa skúsim schovať, nech ma nevidia. A ideš do hry. Supportujem piškota, supportujem piškota. Kde se fajtí, kde se fajtí? Asi nevšímajte, ja tu len rebootujem kamuša. Jo, pohoda. Ja už mám kill abakazy. Tu si frajer. Hej, hoši, mám oranžovú broku, sem načal v bedince. Dobrý si. Doufám, že to je ta rychlost střílecí, protože ty pomalý nemám rád. Abakazy, oživil si Radixa? Aj, je tu. Za chvíli by mal být pri mne. Jsi tu? Rudix, jsi? Ano. Vidím tě. Hned jsem pri tebe. Jdu po pipeline. Ale já jsem to, že to si zarobil, ty. Až by si mal AR-ko, hoď mi ho, prosím tě, mám oný quest na to. Aha, ok, dám či. Šukana. Já něco mám, ale nevím, jestli to je AR-ko. Kámo, blbý nápad je púšťať sa do súboja len s jednou zbraňou asi, čo? Ešte keď dnes sme spolu. Však a kde si? Ja som na pokýšov za tebu. Tak poďme za nimi asi, nie? Počkaj, ja tu mám asi, tu sú náboje. Máš žiadne šilda, lebo mám šilda. Ste šilda, Rudix? Piškot je furt tady vzadu. Neviem, mne to... Tak daj. Tu máš šilda. Díky. No ja mám plnosť, za to som ti to dal. Počkaj, si prebehneme tady to. Nastup. Počkaj, dáme one. Dáme voláku tú menšiu výzvu. Jak nemôžem. Čakaj, kde ideš, hej? No poď. My sme tady, máme to. Tu, vezeme sa, chlapci, vezeme. My tu máme dva proti nám. Ideme. Piškoté sú u tebe, sú. Poďte nám rýchlo pomôcť. Sme tu. Koľka tých tam máte? Štvory. Tak málo? Ja že aspoň dva týmy a ty tu plačeš. Kámo, zas mi postavička, nie ste onej. Utekať. Haló? Jaj! Má 34 do bielých. Kámo, však! Abakazy, promieň, ja som... Nie, v pohode, len mne to voľako dlho prebíjalo. Do čeho? Ja toho moc nemám teda. Tak tu je ti tam do broky pár. Broku ti môžu dát, ti dám všechno, nechal som si 3. Ja mám dobrou kovnici, to ješ dosť. Idu asi na nás tá kojna, neviem. Piškote, kde si? Počkej chvíli. Poď. Či to trvá hodinu, než to vyhodíš? Tak tady na. To je vode. A chlapci, lekarničku nemá nikto, ja mám len 26 zápeček.
tu je ten healovací automat, jestli v tom městě. No tak, ale já už jsem pěkně daleko od něho. Auto, auto, nahoře auto. Vidím, vidím. Strelám. Dostal 579. Pěkně. Vidím. Koko má to auto, ty hápe. Strhajú. Ale dostal. Kámo, Rudy, si zdiš, ako sa mi liadze, dočúvaj ma. A kde si? Píško, kde si? On ťa označuje, poď za mnou na bakaze. Vidím, vidím, vidím. Ideme na nákup zdravotníckých pomôcok. Potom tam je sápek asi desi. Takhle, aha, tam kde to auto. Prosím, potřebuju něco na bolest. A, dostávám. Dvakrát aspirín. Prímne, prímne. Dostal 163, 64. Vlapci Bountina, dodal Bountinu. Já. A je u nás, je ano. Někde u nás abakazy. Rudixy, máš je tam? Ano, mám. Dobře. Rudix, ale ty si voláky nachcípany. Jsem chodit teda. Pekne. Čo si bol, Silvi, na Silvestra venku? Chlapci, ale tu je veselo okolo nášade. 59 dostali, já už nemám náboje. Idem. Já jsem volal, kde vyhodil, zbraně byla to chyba. Čo dostám ja, jako biedu od neho. Kde je pokon strýlaš? O, má do bielých, má do bielých. Koksers! Dead, je dead, je dead, je dead. Ja som tam nehal to AR-ku do korely. Mám, steš? Poď, dám ti všetky, ja ich nepotrebujem. Dočkaj, to sú tí dlhé, čo? A nemám ani snipu, nic. AR-ko, chlapci doma AR-ko. Ja som ho tam výhode vomilom. Ak chceš, tak to je dosť dobrý loot pri mne. No, tak ale ty si 10 km ďaleko. No, už ste strašne daleko. Pekne. Kde? Ja som chvíli s piškotem, chvíli to. Jdeme na nich? Jo. Obcházím je ze strany. Ale tam se to mydlí hodně. Mydlí. Tak pojď tam. Už tam jdem. Kámo. Ale! Ty vole, tak se hejbej! Fuj. Dostal do mě Mila. Dobrý. Zabil jsem je, fuj. Nok? Dostal? Hej. Kámo, mě to seká zase. Jo, mě taky teď. A hodně. Já mám ping 10, takže pohodě. Dole. O, mám na ně. Dole. Dobře. Není AR-ko. Dobře, baka, dobrá práce. Ha. Však jsem volal, čo už natrénoval, ne? Hezky, máme 24 kg, já mám z toho 5. Já mám 4. Já 2. Tak zase nejvíc kilí piško, to je jasný. Já jdem tam pre veci, tam jsou dobré veci. Ale se moc nezamotá, lebo jde ona.
Metky, jak se tomu volá? Ano, mám medkity, mám medkity. Zóna. Já mám dva, potřebuje někdo medkit? Já mám 4, takže pohoda. Já jsem full zatal. Dobře. Chlapci, čo já jsem teraz našel? Co si našel, povídaj. Takú onu srandu, čo nikdo nemá rád. O ne. A jedem. Štít. To nikdo nenávidí, štít. No. Tak ale... Krrrr, zas... Hej, nech mi ten medkit. Tak řeknu, no, tady máš 3. Tady máš 3. Doslova jsem tu projde celou cestu. Nic si neřek, já jsem ti říkal, jestli potřebuješ. Rap je soukromník. Já jsem měl tady ten na zemi, ale když ty přijdeš, odeš. Jdem já peč, jdem já peč, volako se nám to tu stěhuje, hoši. My už jsme v zóně s Piškotem, takže je to no, já jsem tam za chvíli. Já bojujem. A kde jsi? Ty jsi mimo zónu, Rudik, zkašli na to pod zóny. Ještě musím zasudovat dobré věci. Víš, koliko jich máš tu po cestě? Kašli na tu hromadku smeťa, co jsi tam našel. Tu máš tolko lutu, kolko len stěž. Jo, a ještě nějaký lamy vykylíme, takže... No jinak? A baka z nástup. Kde jsi zas? Tu, už jdem. Až jak jsem za chvíli při nich, na čo bych naskakoval do auta? Já? Vlastně, hej. Sorry. Kde jsi? Tady, abakazy, tady, koukej. Pod tebou. Je tu, pod kopcem. To víš, základ úspěchu je pořád se hýbat, pořád být v pohybu. Wow, chlapci, ale ta kočka je nádherná, čo mám. Tu jsou capko, teda ta kojna. Chlapci, nehajte mi, potřebujem už len 42 oných, aby som jich dal dole. Koksa, ani raz som ho netrafil. Ani ja. Ideme koňom? Však ale tu sa púšať je strýla. A on má snajpu! Poďme poňom asi, nie? Aj, poďme poňom. Ideme hore. Dočkaj, ale... Tam má parťákov vo lede. Piško, ty trafíš na takú ďalku? Piškot je super sniper, jako. Chlapci, já jsem minulý týden hrál, chytil jsem onu epiku. Víš, no. Jaký headshot dostal na dálku a chlapec si oné, si ma nevšiml, víš, tam cuval tam emoji, dostal na hlavu. Asi kašel na nich, či? A? Jdem. Piškot už tam zase někoho killí, jo. A všade je? To ti neřekne. Mal skop, ty kokos. Rudik, pozor, budou někde u tebe. Budou někde u tebe. A poslední, aby dost ty biznes. Když Piško to nechci jen říkat, ale tolik na nábojů nevystříleli ani u Waterloo, co si vystřílel. Chlapci, nalavo se volade stříla. Ano, a jsou hodně hore, na baráku. Kokos. Kto je jak... Kokos, jich to strašně veľa. Paráda, bude sranda. A nechceteli byste mi pomoct? Jeden knop. Si zaberte do mě medalony. Aj mi tiskej zbraně. Kámo, tak ale mě to jak seká. Máš štít? A já mám štít. Jo. Náboje, já berem len náboje. Co se střílí nahoře? No. Někdo střílí nahoře, já jdu rebootovat toho, Rudixe. Zas dostal na frak? Kryjte mi záda. Kde jsi išel? Tady kousek hore od vás je reboot. Ty vole, už je zóna. Nevadí, to stíháš. Uberáš je po jednom. Dík. Jo, dobrý.
Rudixi, pojď! Nebo Rudixi, nebo jak ti mám říkat? Rudix. Jo. Už jdu, já jsem oživoval, sorry. Tu jsou. Střela se tam. Hej, tohle je dobrá hra, já už mám 7 kilů. A pak, až vidíš někoho? Hej. Tu jsou hned traja. Dole. 30 kilouka. Dostal za 40, za 40. 61. Bacha, má snajpu. Kokos to mi. Nice. Chlapci, už len jeden. Tyvo, tak to bude masakr, tyvo. Kámo, já se tam zase nedostane, nevíš, kráben skalu. Máte někdo hard, aby jsme vytáhli Abakaza? Pome, jdeme na druhou stranu, nech se zrovna posune tam. Ano, budeme dole. Ale tohle mu nezávidím, 4 na 1. Ty kokso, že to má prehráte, já by som spáchal harakiri teraz. Dobrovoľne by som išiel s kríkom, veď. Jo, ja som debil. A som dead. Čo robíš? Ja si dole. Ja som skočil medzi ty mosty, no. Co si robíš, prdel? Ne, ja som myslel, že to přeskočím, ale nepřeskočil. Poďte, ja som v zóne, poďte ma niekto oživiť dolu. Už idem. Nehaj, idem ja, nehaj. Já už jsem dole. Ano, dobré. Jo, dobré, dobré, Rudixi, vďaka, veľa vďaka. Si musím dát rybku, ještě, že jsem si šetřil nakonec. Repy, ty také můžeš. A kde jste? Já jsem išel za vami, kde jste? Jo, Piško, tady ty máš nejmín kilů, veď. Tu sa fajtí, chlapci, Piško. No jo, jenomže my jsme blbě s tím, s Rudixem. My jsme na špatný pozici. Pojď po piplajně, Rudixi, po piplajně. Juhu! Jo! A je to tady.